Dne 25. května letošního roku začne platit obecné nařízení o ochraně osobních údajů. Co to pro nás znamená a jak se to dotkne občanů nebo firem, o tom si dnes budeme povídat s právníkem, advokátem Tomášem Bobkem. Dobrý den. Dobrý den. Tak co obecné nařízení? Máme se bát? Asi záleží, jak kdo. Ten, kdo se připravuje, pokud na něho to obecné nařízení dopadá, tak ten se asi bát nemusí, si myslím, ale ty subjekty, na které GDPR dopadá a doposud se žádným způsobem nepřipravují, tak ty by si myslím měli neprodleně začít a u těch bych už se docela obával, protože si myslím, že to budou stíhat velmi těžko. Co je předmětem toho obecného nařízení a koho se vlastně týká? Předmětem toho obecného nařízení je, když to zkusíme říct obecně, tak stanovení nějakých pravidel pro zpracování osobních údajů. Určitá část se potom věnuje právům těch subjektů, těch osobních údajů, což jsou ty osoby, jejichž údaje jsou zpracovávány. Další část se potom věnuje těm zpracovatelům a správcům osobních údajů a zejména jejich povinnostem. Pak je tam určitá část, která se věnuje, řekněme, institucionálnímu zajištění těch orgánů, které v podstatě provádějí dohled nad dodržováním toho obecného nařízení. A pak, řekněme, ta nejvíce asi mediálně sledovaná je ta část, která se věnuje těm sankcím, které jsou stanoveny za porušení toho obecného nařízení. To je asi zejména s ohledem na tu jejich výši, takže to jsou asi tak ty části. Ta druhá část té otázky byla, koho se týká. Týká se v podstatě každého subjektu, který nějakým způsobem zpracovává ty osobní údaje. A to v tom smyslu, že je zpracovává, řekněme, když bychom to zkusili zobecnit, tak nějakému komerčnímu užití. Jo, nestahuje se to na lidi. Já nevím, mám doma diář, mám tam zapsané telefonní čísla svých známých, přátel, jejich adresy a pokud to používám striktně pouze k těm svým soukromým účelům, tak samozřejmě na takový subjekt se to GDPR nevztahuje. Vztahuje se třeba na zemřelé osoby? Tak, vy jste to vzala trošku z takového jiného konce. Ono spíše, ta otázka, jak ji hodně lidí jakoby staví v tomto smyslu, je zda, kde je vlastně ta hranice toho, kde končí ta hranice, na které subjekty se to ještě vztahuje nebo nevztahuje. A ono vlastně tím, že v různých individuálních situacích dochází vlastně k různě širokému zpracování těch osobních údajů, tak je vlastně docela dobré zkusit to vymezit tím negativním způsobem. A to zpracování těch osobních údajů vždycky skončí smrtí toho člověka v podstatě. Jo. Takže na ty osoby, které zemřou, tak na ně se GDPR nevztahuje. Samozřejmě asi pro úplnost potřeba říct, že ta ochrana zpracování osobních údajů jde trošku vedle sebe s určitou úpravou osobnostních práv podle občanského zákoníku. Ono to samozřejmě, každý ten institut slouží trošku k něčemu jinému, nicméně v určitých částech se, řekněme, lehce prolínají a je potřeba říct, že i ta osoba, která potom, řekněme, zemře a GDPR se na ní nevztahuje, tak samozřejmě ta ochrana, která jí dává i ta ochrana osobnosti podle občanského zákona, tak ta tam vlastně pořád zůstane i po té smrti. Ono je potřeba určitě říci, že toto obecné nařízení nebo GDPR, jak vy říkáte, tak vlastně bude platit ve všech zemích Evropské unie. V současné době v České republice platí zákon 101/2000 sbírky o ochraně osobních údajů. Změní se potom 25. květnu nějakým způsobem ten přístup a změní se vůbec něco? No, je potřeba říct, že ono už dneska tam existovala určitá úprava, akorát to nebylo nařízení evropské, byla to směrnice a vlastně bylo na těch státech členských, aby to podle té směrnice sami implementovali do toho národního právního řádu. U nás to právě činil ten zákon 101/2000 sbírky o ochraně osobních údajů a on v podstatě již v té době šel poměrně nad rámec požadavku té směrnice, takže konkrétně pro české občany z hlediska toho obsahu toho nařízení a toho současného zákona o ochraně osobních údajů se v podstatě zas až tolik toho nezmění, protože ten náš zákon původně šel poměrně hodně nad rámec té směrnice. Z hlediska jiných států to nařízení GDPR se v podstatě udělalo z toho důvodu, že je přímo závazné v těch členských státech, takže vlastně došlo ke sjednocení té úpravy na území všech těch členských států. Důvodem bylo to, že jak tady máme volný pohyb osob, volný pohyb zboží, tak samozřejmě dochází k volnému pohybu těch osobních údajů a potom vlastně v okamžiku, kdy na základě té směrnice, která původně vlastně říkala těm státům, že si mají přijmout nějakou
nějakou právní úpravu, tak každý potom to udělal trošku jinak a potom vlastně ty osobní údaje byly v každé té zemi chráněny v podstatě trošku jinak. Tím pádem dochází ke sjednocení na území Evropské unie. Ale aby jsme neplašili, řekněme, české subjekty, tak z hlediska toho obsahu v podstatě ten zase toho zas až je tolik v podstatě jakoby nemění. My tady spolu hovoříme o osobních údajích. Lidi s nimi pracují běžně. Myslím si, že se to ani sami neuvědomují. Jméno, příjmení, rodné číslo. Ale je to vlastně veliká skupina znaků, které mají to označení osobní údaje. To znamená, co všechno do toho ještě patří. Víte, to nejde takto podle mě úplně jednoznačně říct. Toto v podstatě, řekněme, obecně do toho patří jakýkoliv údaj vztahující se k nějaké identifikované nebo identifikovatelné osobě. Jo? A potom ta směrnice, nebo to nařízení, teda bych byl přesný, nějakým způsobem kategorizuje tu citlivost těch osobních údajů, obecně kategorizuje zejména na ty základní dvě skupiny. To znamená, tam jsou ty obecné, pak jsou to ty zvláštní. Dělí se to tam v té míře toho zabezpečení těch údajů a samozřejmě těch povinností, které se k těm kategoriím vztahují. U těch zvláštních jsou to například ty biometrické údaje, jako je třeba otisk prstů. Jsou to k těm zvláštním, těm citlivým patří například zdravotní údaje o zdravotním stavu člověka, o nějakém náboženském vyznání, o rase toho člověka. Jsou to takové ty věci, které svým způsobem obecně, řekněme, zase na základě jiných právních předpisů podléhají nějaké nediskriminaci. To znamená, jsou takové ty specifické údaje, které by vás mohly nějakým způsobem jakoby poškozovat, prostě pokud by o nich někdo specificky jakoby věděl. Co byste doporučil těm, kterých se toto obecné nařízení bude týkat, aby v současné chvíli provedli? Těch subjektů, které se to GDPR týká, tak v současné chvíli by primárně měli asi, řekněme, provést, a pokud tedy už na tom nepracují, jako jsme mluvili, tak by měli samozřejmě provést analýzu té současné práce s těmi osobními daty. Potom by to měli, řekněme, podrobit asi nějakému porovnání s tím, jak se na to kouká ta nová právní úprava, protože ta je v podstatě přísnější a zejména tam jsou ty sankce, které tam v té výši doposavat nebyly. A ruku v ruce s tím porovnáním vlastně toho toku informací a práce s nimi a toho právního nastavení, které je požadováno tou obecnou směrnicí, tak samozřejmě ruku v ruce s tím provést úpravu těch interních dokumentů ve společnosti a samozřejmě ruku v ruce s tím to nastavení IT, protože samozřejmě dneska veškeré osobní údaje, které jsou uchovávány, tak jsou uchovávány primárně na počítačích, takže vlastně to IT řešení, to zabezpečení, ta práce s nimi, možnost je potom vymazat v určitý požadovaný okamžik, to je v podstatě vlastně musí jít v ruku v ruce a tak prostě to musí být. V případě porušení toho obecného nařízení hrozí těm jednotlivým subjektům, ať už to jsou firmy, instituce, veřejné organizace, vysoké pokuty. Myslíte si, že právě to je takový důvod té hysterie, která teď kolem GDPR panuje? No tak já nevím, jestli panuje úplně hysterie, ale je pravda, že se o tom asi mluví hodně, ale to není asi úplně právní otázka, ale jednoznačně. Za porušení toho nařízení obecného dneska hrozí až 20 milionů eur pokuta a případně až 4% z celosvětového obratu té firmy, no tak to je prostě takový strašák, že logicky ty firmy to musí nastavovat. Samozřejmě potom je otázka, nepředpokládám asi, že ten kontrolní nebo dozorový úřad hnedka přijde a napaří prostě pokutu v té horní hranici, nicméně tak jak my asi máme nějaká stanoviska od těch příslušných orgánů, tak je potřeba rozlišovat to, co dnes již bylo upraveno zákonem o ochraně osobních údajů. Tam dle našich informací ten úřad na ochranu osobních údajů bude velmi striktní a opravdu pokud nebude dodržováno to, co již mělo být dodržováno, tak ty sankce budou udělovány. U těch nových institutů samozřejmě na začátku asi než se to, řekněme, než to naběhne v plné síle, tak asi je možno očekávat, řekněme, určitou benevolenci těch úřadů, ale samozřejmě sázet na to nelze a je to vždycky otázka toho individuálního případu, jak to v podstatě bude nastaveno, co tam bude doloženo, jo, jaký bude úmysl té strany, zda to třeba bude skutečně neúmyslné porušování, nebo zda to bude prostě jako viditelně úmyslné porušování toho nařízení a z toho se pak ta sankce bude odvíjet.
Nehrozí třeba, že by mohlo dojít ke zneužívání toho obecného nařízení právě třeba v souvislosti s tím, že někdo se bude chtět pomstít a tak nahlásí porušování tohoto osobního nařízení? Tak zneužívat se dá asi všechno. To je to, vyloučit to nelze, ale to bychom tady asi museli předjímat skutečně to, že ten stát a ty veřejné instituce, které mají tu pravomoc a tu funkci vykonávat ten nějaký dohled, jsou prostě manipulovatelné. A to já bych si obecně netroufil tvrdit, takže doufám, že nic takového se dít nebude. Teď doufám, že budu terminologicky správná nebo přesná. V současné době se čeká na prováděcí zákon, který se bude dotýkat tohoto obecného nařízení o ochraně osobních údajů, protože až vzejde v platnost, tak de facto přestane platit zákon 101/2000 sbírky. Kde si myslíte, že by to mohlo být? No, ono to je tak, že v podstatě ano, skutečně bude přijat nový zákon na ochranu osobních údajů. On v podstatě bude dnes mít daleko menší rozsah, by měl mít, než má ten zákon dnes. Je to z toho důvodu, že to nařízení, obecné nařízení GDPR vlastně jako pořád umožňuje těm národním státům provést určitou úpravu toho GDPR v těch svých národních právních řádech, ale pouze v tom smyslu, že to ještě vlastně zpřísní. Jo, to znamená, nemůžete v žádném případě provést, že to nařízení byste zmírnili v tom národním státě, můžete ho pouze zpřísnit, to znamená dát tam třeba ještě nějaké další specifické požadavky nad rámec toho obecného nařízení. Samozřejmě budou tam potom si myslím hodně primárně, nebo vím, budou tam hodně upravovány ty pravomoci a ty postupy a ta organizace toho úřadu, toho dohledového orgánu, co znamená to je toho úřadu na ochranu osobních údajů. Takže a zase, tak jak já vím, tak v našem právním řádu ten zákon v podstatě z hlediska toho zpřísňování nebo nezpřísňování u nás žádné zpřísňování té směrnice víceméně nastávat nebude. To znamená, ta úprava jako taková víceméně bude dána tou obecnou směrnicí a ten zákon, který bude přijat, bude mít spíš, řekněme, nějakou organizační formu nebo nějakou procesní prostě pro ten příslušný úřad. Já moc děkuju za rozhovor. Já taky. Hezký den.